Nejde ti fotbal? Neumíš bruslit? Jsi moc malej na basket? Nebo nešikovnej na volejbal? Je atletika zbytečná dřina? Hátená moc tvrdá? A neumíš plavat? Nebo nemáš prachy na golf? Nešel ti tenis? Neuzvedneš činku? Na šachy seš moc hloupej? A pingpongáč je moc malej? Přidej se k nám a začni hrát florbal. Ten ti půjde. Prostě aspoň budeš myslet. Florbal, hodně silná droga. Florbal je silnější jak káva. Florbal, hodně silná droga. Pokud do něj spadneš, už nevylezi znova. Florbal je silnější jak káva, hodně si co bere. Už nemáš. Velký do prdele.